krásný den, já vás vítám u nového čtecího vlogu. Já teď sedím ve výběru na zahrádce, za mnou vidíte kousek našeho táborského kimplu, který je částečně klasický a částečně francouzský. A mám tady takhle krásnou vítku se zvonkama domácího skořicového šneka, na kterýho chodím strašně ráda, protože je výborný kávčo. A říkala jsem si, že protože mám teď po práci nějaký čas, který můžu věnovat sobě, protože mám čas, než Martin přijde domů z práce a nechce se mi být hned vyloženě úplně doma, tak jsem si udělala takovej jako hodinku a půl si nechám pro sebe, pak dojdu do krámu nakoupit něco k večeři a mezi tím se Martin vrátí a půjdem udělat nějaký labanec. A mám sebou knížku, mám sebou zvonkohru, kterou teď čtu do, nebo respektive teď se chystám rozečíst do štafety s Radkou alias Rachel Rue. Dolu vám nasdílím její Instagram. Já mám teď od ní dvě štafety, mám tuhle tu a pak ještě knížku Ten, co kráčí se smrtí, ta vypadá takhle. Ještě jsem zapojená do jedné štafety s Radkou. Ta by mi měla přijít nějak, protože je momentálně v oběhu a je to knížka, kde zpívají raci, tu asi všichni znáte a zároveň jsem ještě tohle léto zapojená do štafety, kterou pořádá moje kamarádka Janča, kterou už jste mohli na pár vlozích vidět. My se známe a kamarádíme se už od školky a ta taky teď pořádala štafetu, takže do té jsem se taky zapojila. Ze všech těch štafet, tak jak jste zvyklí a tak jak to dělám snad od jak živa, uvidíte právě takovýhle čtecí vlogy, který dělám jak právě s knížkama třeba, se kterýma nějak pracuju skrz Pointu, tak i tady s těma štafetovejma a taky vás na to v létě čeká a doufám, že to stihnu teda. Čekají dva čtecí vlogy na dva díly Kosti času a to Zrodí se píseň a Než spadne maska. Pak mám ještě ty dvě novelky, tu malinkou, to bych chtěla ještě během letoška stihnout taky, abyste měli vlogy z Kosti času nějak ucelený. Já jsem je chtěla stihnout všechny už loni přes léto, to se mi nakonec nepovedlo, takže jsem si ty další dva díly schovala na teď a jak už jste viděli ve vlogu z veletrhu, tak jsem si přivezla od Samanty právě ty její dvě malé novelky, které v rámci téhleté série vyšly. V každém případě, teď se jdu pustit do zvonkohry. A co mě, teď mi něco upadlo, mám tady takovouhle záložku, kterou jsem od někať vyhrabala, už jsem si sem dala i lístečky, tady už mám knížku i podepsanou, dala jsem tam odkazy dva na sebe. A co se mi moc líbí, a zkusím to v rychlosti najít a nalistovat, jsou občasní QR kódy, které v té knižce najdete. Tady ten je úplně na začátku, pak jsou občas u nějaký kapitoly. Občas se tam objeví i dva, mám za to, že jsem viděla. Takhle je pak třeba další. A ty jednotlivý QR kódy vás nasměrují na autorčin YouTube kanál, kde si můžete pustit soundtrack a jednotlivý písničky, který speciálně pro tuhletu knížku sama složila. Přijde mi hezký, že to udělala takhle, já to mám v knížkách dost ráda, když ten autor sestaví nějaký playlist, co si můžu pustit ke čtení. Dolu do popisku vám dám odkaz. Autorce jsem psala, jestli tu muziku můžu použít do těch jednotlivých průstřihů. Tuhle chvíli, kdy tohle natáče, mi neodepsala, ale doufám, že se domluvíme a že jí to vadit nebude, takže v kouskách uslyšíte i tady. Já si jdu dát kafe a jdu se pustit do čtení. Thank you.
vás vítám od nás ze dvora. Dáme si malý update. Já mám za sebou 2,5 povídky z celkových 9. A upřímně moc nevím, co si o tom myslet. Co mi vadí, tak jakoby vizuálně, tak je, já se pokusím vám najít nějakou jako etapu té knížky, kde je to vidět hodně. Je tenhle ten styl jako odsazování v podstatě něčeho, co má být jenom odstavec. Ne třeba další samostatná scéna nebo něco podobného. A co je úplně blbý, tak smysl nedávají ani ty oddělovací lístečky. Jo, tam prostě nějak je ta scéna, lístečky člověk by čekal, že nastane něco jiného, časový posun, cokoliv, tak jak jsme všichni zvyklí. Nicméně pod lístečkama scéna prostě návazně pokračuje. To je něco, co za mě není graficky dobře zvládnutý a pokud to má působit umělecky, tak to strašně nefunguje. A není to úplně jako dobrý tah pro tu knížku. Zároveň, co mi vadí, takže tady se dozvíte, že to poetické dobrodružství za mě to s poetičností nemá absolutně co dělat a to ani vykreslením jednotlivých scén nebo postav, ani stylem, jakým je to napsaný, spíš mi přijde, že je to trošku nevyzrálý, křečovitý, působí to na mě trošku slohově. Fakt jako byť slohová práce nástilatý středoškolačky, ale pořád jenom jako slohová práce. Není to jazykově ani stylisticky nějak zajímavý, nějak nový a už vůbec ne poetický. Uvidíme, co ty další povídky, jestli mě nějak překvapějí, zaujmou třeba aspoň námětem. Všechny by teoreticky měly být provázaný, co jsem pochopila teda jak místem, tak i částečně postavama, který jenom střídají role, buď jsou hlavníma aktérama toho příběhu, nebo se jen někde mihnou. Uvidíme, jak to bude fungovat dál. Zatím mě to ale až zas tak neuchvátilo, až zas tak neoslovilo. Řeknu vám, na jaký jsem zhruba stránce, ono dost fouká, tak mi ty listy lítají. Jak jsem říkala, mám za sebou 2,5 povídky, jsem na nějaký plácnu 45, 48 stránce z schválně, jo, z celkových, ať máte trošku představu. Z celkových necelých 200, bez asi 5-6 stránek. A teda odvázaná z toho zatím moc nejsem. Vzhledem k té anotaci jsem čekala fakt trošku víc, minimálně po té stylistické, příběhové a vlastně té literární stránce té knihy. Zatím mám pocit, že vizuál obálky je zatím asi to jediné, co se mi líbí a co mě zaujalo. Já jsem mluvila o té anotaci a to vám teda možná ještě přečtu. Ať máte trošku přehled stavu o tom, jak jsem to myslela a co knížka slibuje a za mě zatím neplní. Poetické dobrodružství nevšedních hrdinů. Kniha psaná pospátku od zvonu k zvonkům, od vyústění k prvnímu impulzu. 9 navzájem propletených příběhů, v nichž jednotliví hrdinové a hrdinky střídavě obsahují hlavní a vedlejší role. Poetické vyprávění ne vždy poetických osudů, které autorka doprovodila vlastními hudebními skladbami. Já jsem si to k tomu pustila, tam jsem mluvila na začátku tohohle vlogu a rozhodla jsem se to nakonec vypustit, protože mi to nepasuje, vlastně mě to při čtení otravuje. Určitě to nejsou špatný skladby, ale na mě moc pomalý, moc naivně romantický, moc takový uhlazený, řekněme. Nevyhovuje mi to ke čtení, takže to vypouštím. A určitě jste si všimli, že jsem se nakonec rozhodla je
i nepoužít v tomhletom vlogu a hodlám k tomu pokračovat, protože fakt mi to nesedí a nepasuje mi to. Nicméně ten odkaz dole máte, kdybyste se chtěli podívat a pustit si ho, tak ať máte šanci. Vydejte se na dobrodružnou výpravu do města Soch a zjistěte, který příběh vám přiroste k srdci nejvíc. Dobrodružná výprava se zatím žádná nekonala. Město, trošku mi to připomíná třeba jeho český Písek nebo nějaký takovýhle podobný město. I mi chybí trošku asi větší vtáhnutí do toho příběhu toho prostoru vlastně jako takovýho, protože s anotacem mám jako dojem, že by to tam mělo hrát nějakou zásadní roli v rámci těch příběhů, těch postav, jejich vztahů, celkový tý problematiky a tak, to taky nic. No, poetika taky nic, postavy mi zatím nepřišly nějak zajímavý, spíš takový nudně plochý. Nedokázala jsem si zatím žádný z nich vytvořit vztah a myslím si, že v rámci toho, že jde o povídky v podstatě, které jsou sice vzájemně provázané, nicméně pořád jsou to povídky, je dost problém a dost chyba. I povídka musí být, a primárně povídka, musí být dobře napsaná, musí mě zaujmout na první dobrou, od prvního okamžiku musí mě zajímat postavy, musí mě zajímat ten problém. Celkově mě ten krátký literární útvar musí vtáhnout a pokud se to neděje, tak je to špatně. Autorce by možná spíš vyhovovalo nebo sedělo, kdyby tomu dala románovou podobu a měla větší možnost popisu, než všechno, každý ten jednotlivý příběh a problém skoncentrovat na dost malý prostor. Myslím si, že to není úplně věc, ve který se našla, která by seděla. Uvidíme, co dál. Jdu v tom pokračovat, protože tomu chci dát ještě šanci, ale na první dojmy zatím teda nic extra, bohužel. Přesun domů. Zvonkohru odkládám. Nedočetla jsem ani tu další povídku, a to sice čtvrtou Sochu z Uranu. Tohle jsou i všechny lepíky, které jsem měla k dispozici a skončila jsem. Nebaví mě to, je to za mě velice špatná a hloupá knížka, která je za A fakt hloupě a velice jako netalentovaně asi nebo nevytříbeně napsaná. Zkusím přimouřit oči s tím, že je to prvotina, nicméně i tak je to velice špatný. Autorka v jednotlivých povídkách pro všechny postavy, ať už jsou jakýhokoliv věku, což je tam dost nečitelný a podle mě to v mnoha případech ani úplně nekoresponduje s tím dějem. Vkládá do úst každopádně stejný slova, stejný fráze. Používá neustále pořád dokola třeba stejný přirovnání pro nějakou konkrétní věc. A to jak v jednotlivých těch povídkách, tak ale třeba i v jednotlivých odstavcích. Strašně opakuje slova, celý mi to přijde, že autorka má strašně jako chabou slovní zásobu, nebo má možná dobrou slovní zásobu, ale neumí s ní pracovat, neumí ji využít.
a neumí používat. Přijde mi, že je to asi i člověk, který možná jako neumí normálně mluvit, nemá nějaký smysluplný ústní projev a vůbec mu nejde ani ten psaný, což je blbě, protože v okamžiku, kdy chci napsat knížku, tak ten slovní projev musí být prostě dobrý, ať už je mluvený nebo psaný. V tomhle případě jde primárně, že jo, o ten psaný, protože pokud neumím mluvit, ale dobře píšu, tak se to, dejme tomu, nějak vykompenzuje. Autorka za mě psát neumí, nebo si třeba redakčně nenechala poradit. V tom případě nechápu, proč tahle knížka vyšla zrovna u Kubučka, což je velký nakladatelství, který má v Čechách podle mě i dost dobrý jméno. Celý mi to přijde jako rozvinutá slohová práce 16-letý naivní pubertěčky, která má velice růžový, naivní a nereální a velice zkreslený představy o životě, o lidech a o světě obecně. A sepsala to celý tu nějakou svoji kdysi dávno napsanou slohovku, rozvinula, dala tomu jaký z takých koncept, který ale nefunguje, a vydala to jako knihu. Ve spoustě těch povídkách, protože oni jsou vzájemně provázaní, ať už jednotlivýma postavama, nebo i tím místem jako takovým, to už jsem zmiňovala, jí nefunguje časový harmonogram třeba. Nepůsobí to věrohodně, ty postavy nemají žádnou duši, žádnou tvář, žádnou osobnost, nic, jsou velice plochý. Jsou to jak dětský malůvky, ke kterým si jako čtenář zkrátka nedokážu vytvořit vztah. Anotace, kterou jsem vám četla na začátku, slibuje velkou poetičnost, nevím co všechno, nic z toho jsem tam nenašla, nic z toho tam podle mě jako není. A pokud ano, tak já a autorka máme o těchto pojmech naprosto jiný představy. Spousta těch scén je fakt jako růžových, přeslazených, nereálných. Myslím si, že v případě, že pokud mají být postavy v nějakém teen věku, řeknu třeba od nějakých, jako, což je špatně, že to neumím podpsat teď v tuhle chvíli, protože tam je třeba holka, která chce jít na konzervatoř. Na konzervatoř chodí lidi z 9. třídy, to znamená na střední. Takže podle toho by ona měla nějakým způsobem vystupovat a to okolí by se k ní nějakým způsobem mělo chovat. Nicméně celý to působí tak, že holka odchází ale na vysokou školu, což ale není konzervatoř. To už je nějaká amu, hamu, damu, podobné věci. Mám pocit, že autorka jako si nezjišťovala ani nějaké jako souvislosti, nezjišťovala si dostatek informací, neprovedla žádný rešerše. Máme tam kluka třeba a je tam scéna, kdy on je neprávem obviněný z krádeže a z nějakého vandalismu. Přičemž jako celou tu dobu lítají po městě policajti jak magoře, kdyby naháněli sériového vraha, což takhle jako neděje. Zároveň oni ho teda pak jako chytnou, předvedou ho k nějakému výslechu velice rychle, jakože třeba během 15-20 minut toho výslechu se dopracují k tomu, že je to celý lež, že je to blbost, že ten kluk to neudělal, ale on tam je dál a zůstane tam přes noc. A pustí ho až druhý den ráno s tím, že on teda volá rodičům, kde je. Oni tam za ním ad jedna nepřijedou, což mi přijde divný. A dvě, v okamžiku, kdy se prokáže vaše nevina, tak vás prostě pustí. Maximálně můžete být za něco stíhaný na svobodě nebo k nějakému dalšímu výslechu třeba předvolaný nebo něco podobného. Ale rozhodně nezůstáváte na stanici přes noc. Celá ta scéna a celá tady ta kapitola nebo ta povídka navíc nekoresponduje časově. Jakože ten kluk prostě běhá po městě a najednou je noc. Tím, že ale začali jsme někdy odpoledne. On prostě nemůže 6 hodin běhat po městě a nosit obrovskou sochu v rukou. To je nesmysl. Takovýhle nelogičností, hloupostí
A fakt věci, které se daly zjistit, které se dají i blbě vygooglovat, když už teda nechcete jako poslat e-mail policajtům a zeptat se jich, prosím vás, píšu knížku, mám tam výslech, jak to probíhá, jak dlouho to třeba trvá v takovémhle případě, jaký by byl postup. Což by podle mě měl každý autor udělat, pokud to v tom není kovaný a nerozumí tomu, což autorka očividně nezvládla jako absolutně. Celý je to špatný, je to strašně jako hloupě napsaný, jak jsem řekla, špatná slovní zásoba, nulová slovní zásoba. Autorka nedokázala přijít ani v rámci těch příběhů, ani v rámci jazyka s ničím originálním, s ničím novým. A doufám, že je to první a poslední takhle brutálně špatná kniha, kterou jsem letos četla. Nerozumím těm skvělým hodnocením na databázi knih, trošku to na mě působí, jako kdyby to četli lidi, kteří běžně nečtou, nebo možná nějaký autorčiny, kamarádky, nevím, pátrat potom nebudu. Moje hodnocení už tam najdete, protože jsem měla potřebu vypsat se tam hned. Dostala tam jednu hvězdičku fakt jako z milosti, protože se mi nechtělo dávat, jakože ten minusový odpad, to... Nechci říct, že se to chci schovat na jinou knížku, ale přijde mi to už nějak jako asi úplně až moc. Špatně. Štafetu teda posílám nějak co nejdřív dál. Doporučit ji nemůžu, fakt to má spoustu chyb, spoustu mezer. Jsou tam špatný dialogy, špatný scény, ty postavy mluví prostě divně, takhle normální lidi podle mě nemluví. A už vůbec ne lidi v takovémhle věku, v jakém ty postavy asi mají být. Nevěřila jsem ani těm scénám, ani těm příběhům, ani těm postavám. Celý to na mě působilo jako hloupej, romantický, naivní, nereálný kýč. A ještě navíc špatně provedený. Což je hrozný teda. Jediný hezký na té obálce je za mě ta obálka, která je opravdu jako moc hezká. Ta se mi moc líbí. Myslím si, že kdyby ten vzor byl jako droboučkej, takže by to byly třeba hezký tapety, dovedu si to představit. Ale je to fakt jediný hezký benefit té knížky. Tak je ten vizuál, což je prostě málo. To se na mě nezlobte, ale to je prostě málo. Takže tahle štafeta se úplně nepovedla. Možná příště, možná jindy. Vlastně jo, a vlastně celkem brzo. Protože tady mám od Radky alias teda Rachelu, která mi poslala tuhle štafetu a kterou teda posílám dál. Tak jsem se u ní zapojila ještě do štafety s knížkou Ten, co kráčí se smrtí, která vyšla u Pointy a hrozně se mi líbí. Je to knížka v pevných deskách, je k ní krásná záložka, vevnitř je naprosto krásně jako graficky udělaná, jsou tam nádherný ilustrace, a takže se jdu pustit, nebo ne teď hned teda, teď jdu stříhat tenhle vlog, ale určitě se brzo pustím i do téhle štafety, na kterou se moc těším a ze který taky uvidíte vlog. A jestli počítám dobře, tak jsem zapojena ještě do nějakých 3-4 dalších štafet teď konc přes léto. Takže vlogů bude dost a zároveň budu dohánět právě vlogy se čtení Kosti času. Takže si myslím, že je se na co těšit. Jestli jste četli tohle, tak mi určitě dejte vidět, jak se vám to líbilo, co si o tom myslíte. Já mám v plánu autora oslovit ohledně společního streamu. Protože jak na Instagramu, tak i tady na YouTube v té záložce komunita jste měli možnost hlasovat o to, jestli ten stream chcete nebo ne. Takže já autora určitě oslovovat budu, když o to máte zájem a chcete to, uvidíme, jak na to zareaguje. Chtěli jste stream i s Eliškou Václavíkovou, nicméně autorka i, a to mi taky nepřijde úplně, i přesto, že na Instagramu aktivní je, že přidává hodně stories, sdílí si jako kladný, hezký ohlasy na tu knížku, tak jako to, že mě nezdílela, protože jsem řekla, že ta kniha špatná, je mi jedno, ale že mi na tu zprávu jako neodpovídá, kde já jsem jí psala i právě kvůli té hudbě, a tak
a další jako věci a nedostala jsem žádnou odpověď ani hele, nechci se lidi do prdele, ne, moji muziku nepoužiješ, nebo mrzí mě, že se ti ta knížka nelíbila, nebo cokoliv, tak nechávat to bez reakce mi taky přijde celkem nepěkný, trošičku nevychovaný a sdílet si jako jen to happy pozitiv a kladný mi nepřijde jako úplně profi dospělý přístup. Myslím si, že to o autorce a její povaze, která se v té knižce za mě dost odráží, celkem dost vypovídá. Nicméně kašlu na to. Asi bych ji na stream ani nezvala, protože si moc nedovedu představit, že se budeme bavit o knize, která je pro mě takhle brutálně špatná a s přehledem ji označuju za letošní velký brak. Asi bych s tím ani nesouhlasila, tím pádem myslím si. Takže to se vám omlouvám, že to vám asi úplně nesplním, nicméně těžko se domlouvat na něčem s autorem, který není schopný zareagovat. Takže tak, jsem chtěla říct stream. Na stream s tímhle autorem se zkuste těšit, doufám, že ho to zaujme ta nabídka, že se mu do toho bude chtít. Vlog z téhletý štafety bude taky stejně jako ze všech ostatních. A doufám, že ty ostatní budou lepší než Zvonkohra. Jestli jste ji četli, tak mi taky určitě dejte vědět, co si o tom myslíte, jestli se vám líbila, nelíbila. Případně, jestli se jí třeba chystáte číst, protože i negativní recenze, nebo co to tady předvádím, může někoho nalákat. Já to tak třeba občas mám, že když někdo zkritizuje knížku, tak já dostanu chuť si ji přečíst a utřídit si na to svoje myšlenky, ujasnit si na ní vlastní názor, takže i to se klidně může stát, takže to dejte vědět taky. Já jdu stříhat tenhle vlog, vy se mějte krásně a snad čtete něco fajn, něco dobrýho, něco, co se vám líbí. To bych vám fakt přál. Tak jo, díky, že jste tady byli se mnou, doufám, že vás trošičku bavilo a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Zatím ahoj a mějte se hezky.